pozice s nataženýma rukama na šířku ramen. Dále ramena jsou přímo nad položenými dlaněmi. Opravdu důležité je mít zpevněné břicho a neprohýbat se bedry. Také byste se měli snažit pravidelně dýchat. Srovnáme se do základní polohy kliku s lokty opřenými o hrudník a dlaně jsou pod tělem u sebe. Nejsme nijak prohlí ani prohlí. Máme zpevněné lokty i celý spodek těla. Pravou rukou a nohou pokročíme o 15 cm směrem dopředu. Mírně se vytočíme směrem doleva a s nádechem začneme klesat kontrolovaným tempem směrem k zemi, přičemž se snažíme, aby veškerá váha byla na zadní, levé ruce. Zastavíme se pár centimetrů nad zemí, kde se na malou chvíli zastavíme a potom s výdechem vystartujeme zpátky do původní pozice. Levou rukou a nohou pokročíme o 15 cm směrem dopředu, mírně se vytočíme směrem doprava a začneme opět klesat dolů, přičemž se soustředíme tentokrát na pravou ruku. Prvé správný úchop švihadla. Švihadlo bychom měli držet pevně a palcema se opírat o rukojeť, abychom správně mohli vytvářet malé kroužky zápěstí. Jak by měl vypadat správný skok? Odrážíme se a přistáváme lehce na špičkách. Chodidla držíme u sebe a snažíme se skok vyšperkovat tak, ať skáčeme přibližně 2 cm nad zemí. Kde by měly být ruce? Paže držíme blízko u těla. Ruce jsou v úrovni pasu a jak už jsem zmiňoval u správného úchopu, vytváříme malé kroužky zápěstí.